Zdravíme, krásné ráno tady z rybího trhu, vydali jsme se na rybí trh. Podívat se. Zkoumáme všechno, co tady mají. Jsme všechno ochutnali, ne všechno, ale něco jsme už ochutnali. Něco jo. Tady správná jakoby šílenost, hlava na hlavě. Tsukui Market, to je ten nejslavnější rybí trh tady v Tokiu. A je to tady samozřejmě velká turistická atrakce. Hromada restaurací, ale samozřejmě i hromada možností, co si nakoupit. Třeba je další fronta na hospody. A tady zase fronta je jako blázen na hospody. Samozřejmě tady je ideální se zajít na jídlo, na snídani. Tady kvalitní a čerstvé jsou tady. No a výrazná změna je, že nám po dlouhé, po dvou dnech neprší. Že to je jakoby fakt super. A velký rozdíl, je to moc příjemná změna. Tady mezi náma tací, který to opravdu ocení. Ano. To je, nechci ukazovat. Takže to je fajné. Konečně máme jako rozdílné počasí, je pod mrakem, vždycky příjemně. Dneska je čtvrtek. Jo? Zítra už vlastně pojedeme na Ebisu. Ano, zítra už jedeme na výlet. Náhoda, cestu taky do císařské zahrad, člověk, který jde kolem konceptu odnesano. Jako to je prda, bych řekl, to je fakt jako pěkná prda, kdybych jako mohl taky. To je jako pěkná kára, fakt jako super. We'll be right back.
My jsme na večeři s japonským delfínem. Tetsuro. Tetsuro. A tady jsme si vybrali, teda my jsme si to nevybrali, Tetsuro nám to doporučil. Že je nejlepší vzít si od každého něco. Jo. A budem to ochutnávat. Ano, říkal jsem mu onomiyaki. Onomiyaki? Onomiyaki. Onomiyaki se to jmenuje. A kdyby vás jako pletlo, že tohle je sladký dort, tak to není sladký dort. To je sojová omáčka s majonézou. A to teda, vám potom budeme vyprávět, co to je za dobrotu. Ano. Pití si dáme pivo a soču. Soču asi sladký brambory. Sweet potato. A sladký. Dobré. A za chvilku vám řekneme, jak nám to chutnalo. Vy skončili jsme právě na schůzce s japonským delfínem Tetsurou. Tetsurou. Ano, to je jakoby japonský delfín. Tetsura si chudák zapomněl telefon v restauraci, takže jsme museli ještě s ním rozloučit, ale bylo to velmi plodný. Bylo to velmi plodný. Ano, navázali jsme spousty japonských kontaktů. Takže si myslím, zde jedna GP. Zde jedna GP. Myslím si, že se máte na co těšit na další vlogy, které budou z Ibisu, protože to jste ještě nezažili, co by tam zažili. Já to jsem taky sám zvědavej. Škoda je, že tam vlastně ty drifteři jako nespějí. Oni prostě přijedou, ubytujou se tam, jako dají si tam auta, ale pak jedou do různých hotelů, protože Ebisu je bohužel hodně starý, takže tam jako nikdo nezůstává spát, ale my tam jedeme už zítra, tak uvidíme, třeba se nám podaří něco jako natočit a budeme vás informovat, nebo Jose vám to řeknete. No i když samozřejmě byl jsem... To jsou Joseho vlogy, tohle to nejsou. Jsou no, ale bylo samozřejmě doporučeno, aby se tam přijde až v sobotu. Že v pátek asi prý nebude mít moc jako času tam ještě jako curat na Ebisu. No. Že přijdeme až někdy možná odpoledne až na hotel do Fukushimy, budeme v Fukushimě. No ale oni říkali, že ta elektrárna už je úplně v pohodě. Že se prej nemusím vůbec bát. No. Že nebudem svítit. Je pravda, je tam trošku teplejc, ale jinak je to v pohodě. A proč jsou tam dobrý ceny hotelu teďka? Dostali jsme to ze slevičkou trošku, to je pravda. Jose vám chtěl říct, že je to pro dnešek vše. Jo? Ta artikulace je bohužel... To jsem řekl špatně, jo? Pro dnešek je to vše. Pro dnešek je to vše, my jsme trošku popili alkohol. Místní nějaký A třeba ještě vám natočíme nějaký, my ještě teda jsme si rozhodli, jestli ještě něco koupíme, tak třeba vám ještě natočíme nějaký malinkatý doplněk. Čau. Ahoj.